Ahoj, tady je Honza, zdravím vás u dalšího videa, ve kterém si ukážeme, jak pomocí reflexologie a automasáže zad a uší můžeme zvýšit svoji hladinu energie, pokud se cítíme unavení, malátní a vyčerpaní. Při únavě je vhodné stimulovat plošky ledvin, které jsou z pohledu čínské medicíny naším rezervoárem životní síly. Při masáži plošek ledvin budeme zároveň stimulovat i plošky nadledvinek, které se často vyčerpávají dlouhodobým vlivem stresu a napětí. Masáž provádějte malíkovou hranou ve třetině chodidla mezi druhým a třetím prstem, kde se právě nachází plošky ledvin a nadledvinek. Oblast pevně masírujte po dobu 1 až dvou minut. V těhotenství tuto oblast vynechejte. Dále se budeme věnovat reflexní plošce štítné žlázy, jejíž masáží můžeme pozitivně ovlivňovat její sníženou funkci. V důsledku snížené činnosti štítné žlázy se váš metabolismus zpomalí. Můžete se cítit bez zájmu a unavení. Reflexní ploška štítné žlázy vypadá jako půl měsíc nacházející se kolem hlavních kloubů palců na obou nohách. Plošku masírujeme tak, že tlak vedeme směrem do středu kloubu palce. Masáž provádějte po dobu jedné až dvou minut. Celý postup zopakujte i na druhé noze. Oblast ledvin a nadledvinek můžeme přímo stimulovat i jemným poklepáváním zad v oblasti beder nebo pomocí tření. Postupujte tak dlouho, dokud v bedrech neucítíte příjemné teplo. Na závěr se budeme věnovat uším. Uši jednak představují mikrosystém, přes který můžeme ovlivňovat celé tělo, zároveň jsou výstupním orgánem ledvin. Masáž uší nám pomůže aktivovat a prohřát celé tělo. Nejprve si vytvoříme takovéhle vidličky a postupně prohřejeme celou oblast před a za ušima. Po chvíli prohřejeme boltce uší pomocí prstů. A na závěr se nezapomeneme za uši vytahat. Masáž provádíte tak dlouho, dokud vám to bude příjemné. V případě únavy je určitě vhodné zařadit drenáž lymfatických cest, což jsem ukazoval v jiném videu. Odkaz najdete v horním rohu. Pokud se vám toto video líbilo a rádi byste se dozvěděli více o tom, co pro sebe můžete udělat sami, přihlaste se na některý ze seminářů, které pravidelně pořádám. Mějte se hezky.